Ahoj, já jsem Martin z kybernetiky Sil a informačních operací. Už druhým dnem pro vás sledujeme dění na hraničních přechodech, kde spolu hlídkují týmy policie a armády jako reakce proti šíření koronaviru. Právě se nacházíme na polském hraničním přechodě Bílý potok, který je v tuto chvíli neprodyšně uzavřený, jak vidíte za mnou, protože z polské strany dovolují překročit hranice pouze na vybraných hraničních přechodech a tento to bohužel není. Dění budeme nadále sledovat a určitě se brzo ozveme.